I při současné epidemické situaci probíhají za přísných hygienických podmínek každý čtvrtek u liberecké radnice farmářské trhy. Tak my jsme se samozřejmě museli přizpůsobit veškerým vládním opatřením. To znamená, stánky mají mezi sebou nějaké rozestupy, samozřejmě na všech stáncích jsou rukavice, roušky a dezinfekce a snažíme se dodržovat i to, aby tady byl prostě ten omezený počet lidí, no a trhy zatím v té podobě, ve které je máme, tak fungovat mohou. Sortiment je samozřejmě jenom takový, který je teďka povolen na těch trzích, čemuž my upřímně řečeno příliš nerozumíme, ale prostě to dodržujeme. Nám to trošku vlastně souvisí i s pořádáním adventních trhů, takže za předpokladu, že adventní trhy budou, tak bude poslední trh farmářský buď 19. nebo 26. listopadu. Za předpokladu, že adventní trhy nebudou, tak pokud bude zájem ze strany prodejců, tak to protáhneme pravděpodobně až do Vánoc, to znamená každý čtvrtek vlastně až do konce toho adventu.